hodnocení dnešního utkání bude velmi krátký ve všech parametrech utkání, jako je pohyb, nasazení, bojovnost, rychlost rozhodování, přesnost přihrávky nás Kometa převyšovala a proto zaslouženě vyhrála, bere 3 body. Samozřejmě ten vývoj utkání, zpočátku řekl bych vyrovnaný utkání, potom samozřejmě Kometa dostala příležitost přesilové hry, kterou potrestala, pak ke konci třetiny po naší chybě, kdy jsme měli kotouč kousek pod modrou a nebyli jsme schopni dostat hru do středního pásma, jsme inkasovali branku do šatny, potom už ve druhé a ve třetí třetině Kometa kontrolovala hru a myslím si, že zaslouženě nás dneska porazila. Tak myslím si, že kluci hráli dneska s velkou chutí, dařila se nám kombinace, měli jsme výborný pohyb, bylo vidět, že chceme odčinit to nepovedené utkání v Olomouci a že se chceme rozloučit s vynikajícíma divákama v základní části vítězstvím. A jediný, co tomu chybělo dneska, bylo víc branek, protože jsme měli spoustu šancí, Petrásek samozřejmě chytal výborně a myslím si, že jsme vyhráli naprosto zaslouženě. Jsem rád, že Čiliak udržel nulu, aby trošku ta sebedůvěra u něj stoupla a znovu musím pochválit celý mužstvo za předvedený výkon.